Děkuji všichni. Děkuji všichni, dobrý večer. Děkuji. Děkuji, všichni, dobrý večer. Víte, já byl od začátku velmi skeptický k tomu, že budeme odstraňovat všechny falešné prolhané zprávy, dezinformace a tak dále. Můžete to maximálně mírnit, si myslím, ale odstraňovat všechno nejde. Zápasy s tím sociální sítě a všechny možné instituce. Založily se na to instituce všude po světě, i u nás, který že to budou hlídat. Nejde to tomu noze zabránit, ta moderní společnost má tolik kanálů, že se vždycky někde nějaký nesmysl objeví, nebo koncepční lež. Nejhorší je, když se objeví jaksi v respektovaném médiu, což se taky děje a poměrně často, protože ty zas mají problém, ty noviny, že oni rozebírají nějaký problém, ale ono už se 24 hodin ví, že ten problém je jinak, jinde a s někým jiným. A oni, než to zjistějí, tak to probírají, čili je to taky neregulérní a podobně. Ale určitým vrcholem jsou samozřejmě ty koncepční, ať už pomluvy, a nebo ty inzerce, to jsem tady párkrát o tom mluvil, kde použili řadu osobností, mojí maličkost, takový to, že jsem investoval do toho a tadyhle do toho, a nebo někdo u mě v pořadu, že řekl, že investoval. A bylo jich několikrát a pak se jdete zeptat, co se s tím dá dělat, a všichni vám řeknou nic. Protože to je prej ze zahraničního serveru a tak dále. Ono dá, musíte žalovat, ale a do ciziny. Čili to je nadlouho, hodně peněz, se vším se dá jak si pracovat právně, samozřejmě s nejistým výsledkem. A teď jsem koukal, to považuji za úplnou ozdobu už, že tyhle ty švindly, co dělali se mnou a s řadou jiných osobností, už dělají s prezidentem republiky. A píšou, že teď bude s ČEZem nějaký výhodný koupit akcie a takový. Tak jsem si vzpomněl, že na té standardě prezidenta republiky je pravda zvítězí. Nebo vítězí. Prosil bych jenom, jestli by se mohlo dát do závorky k tomu občas.